ještě celý týden volil a jako se dohali, kámo, ta piráťa chtěl pobít. No a krát 3 dny, pro mě to bylo... Máme další balíček. Vlastně další balíček z Vejny Galaxy. Jdeme se na to podívat. Dneska vám teda nemám nic moc special, mám tam 2 pre-workouty a protein. Yes, sir. Nálepka. A, další nálepka. Fatality. Ještě, to je všechno. Kilovka proteinu přímo Vejny Galaxy. Oni ani na šupu jiný nemají. Ten hodím sem. No, máme si to nějak malinko rozebrat. Začneme tou Fatality, ta je momentálně už vyprodaná, ty vole, to promuje, kdybych tam měl nějaký slovový kód. Bohužel ne. Takže Fatality, příchuť, kola lemon, takže je to ta, kterou jsem chtěl. Protože oni na tom shopu mají takový divný klikání, že vy v podstatě jako nevíte, co si berete. Takže mám tady Fatality, druhý je ten jejich Vejny Galaxy. Přímo se jmenuje Vejny Galaxy, já jsem si vzal tu limitku jenom protože se mi líbí ta jejich etiketa. Jako ty etikety mají úplně všechny po piči. Co je tady takového jako převratného? Citrulinu 10 000, to je i v těch, je to Fatality? Jo. Mají vlastně to složení skoro podobný. A tady je nějaký doma AE, což vlastně jako nic moc není. A není to domáčko, je to doma AE. Nějaký potázium, niacin ten znám a sodium chlorid. Takže 2 nový pre-workouty. A pak tady mám ten jejich protein, teda vzal jsem si příchuť strawberry cream, neboli jahoda smetana. Jaký taste test vám udělám asi dneska po tréninku, jestli půjdu. A jsem teďka 3 dny nemocnej, mám jako prostě střevní potíže a není to úplně fajn, běhám skoro každou hodinu na záchod, takže ani nejsem teďka v práci, já docela mě to sere. Protože prostě jako sedět doma, nic nedělat, prostě není nic pro mě. Možná to na mě trošku slyšíte, že mi není úplně nejlíp. Já si půjdu dneska na trénink, už jsem 2 dny nebyl, jelikož bych měl mít tahy, tak jsem si radši řekl, že si dám rest, protože potřebuju to tam úplně zesrat, že? Ale jestli dneska půjdu, ty vole, koukám, že mám prasklý víčko. Ne! Škoda. Prasklý hrníček. Jestli dneska půjdu, tak asi si dám benče, no. Na ty tahy se úplně necítím, když by podle plánu měly být tahy. Takže já vám ještě dneska natočím trénink, což vy asi víte, když koukáte na tohle video, že jo? No, takže balík z Vejny Galaxy, 2 pre-workouty, 1 protein a my se vidíme na tréninku. Já razím na trénink, už se fakt extrémně těším, ty vole. 2 dny rest. V neděli jsem měl vlastně trénink, v sobotu jsem měl rest a v neděli byly jenom benče, což budou i dneska teda nakonec. Ještě jsem si říkal, že možná bych to tak nějak jako zkusil něco zatáhat, ale nakonec na to jebu, dám si benče a dám si nějaký těžký benče. Nějakou prostě těžkou jedničku. Uvidím. V podstatě jako hele, nemocný jsem nebyl, bych teoreticky jako neměl mít nějak ubranou sílu. A měl jsem 2 dny rest, což zase není tak dlouho. Do píči, co jsem chtěl říct, vole. Jo, že normálně bývá maximálně 1 den rest. Vzhledem k těm těžkým tréninkům by ty 2 dny rest občas mohly být spíš jako přínosný, než že by něco by ubrali, vzali, zničili, zdevastovali, skurvili do píči, vole, já se tak těším na ten trénink. Vidíme se tam.
Takže máme čtvrtek teď, já už jsem včera nic netočil, momentálně jdu z práce a vezmu vás na další trénink. Jak vlastně dopad včerejší, tak dal jsem si vlastně 2 jedničky se 150 kilama, měl jsem teda včera bandáže na sobě a pak jsem si dal 1 160. Ta byla docela lehká, byla by tam nějaká rezerva, ale už jsem nechtěl pokračovat v benchích. Jak jste viděli, tak bych už jsem vám ani netočil. Ono víc ani nic záživného jsem nešel. Dal jsem si vlastně nějaký jednoručky, nějaký tlaky. 40 8x, nic záživného zase. Potom jsem si dal flyings, jednoručky. No a triceps. A to je všechno. Dneska si dáme tahy konečně. Nevím teda, jak moc těžký, uvidím ještě, jak se mi bude chtít, ale prostě dneska už dám tahy. Co se týče toho proteinu od Vejny, tak není to teda nic moc extra, ale na druhou stranu je levnej, nebo jako docela levnej, stál 25 euro, což není nic moc drahýho, je to nějakých třeba 700, možná ani ne. Takže je takovej, jako není to hnusný, vypiju to, ale není to nic extra. No a co se týče toho jejich pre-workoutu, tak ten je dobrý, ten je hodně dobrý. Dneska budu zkoušet fatalitku, tak uvidím, co fatalitka, takže se vidíme za chvíli na tréninku. Oh yeah. Dear diary, I've been searching for a higher me. I'm in the sky in the pilot seat, trying to stop my mind from spiraling, and that's irony. That's to the car.
Pumpa docela ušla dneska, ty vole. Takže fatalitka top. Dávám 10 z 10, 11 mimozemštěnů z 5 žiraf. Yes. Samotný trénink byl takový OK. Jakoby síla nic moc, ale užil jsem si, jo. Takhle jsem to myslel. Deadlifty 220, potom 240 jedničky. A pak jsem si dal 220 ještě na dvojku. Ono to nebylo o tom, že bych jako na to neměl sílu, ale prostě potom, co jsem teďka měl, tak na to nebyla hlava. Takže ta hlava mě moc jako nepustila na to. Těch 220, jak můžete vidět teď, tak jsem tak totálně přes záda, ty píčo, ale úplně. A těch 240 pak bylo přesně jako, mě zastavila hlava v tom. Ono jako, to není váha, která by byla těžká samozřejmě, ale prostě teď mě ta hlava nějak do toho jako, úplně jsem to zvedl a říkal jsem tak, poseru se, neposeru se, ole. Pak jsem si dal asi po druhý nebo po třetí v životě přitahy předklonu v multipresu. Chtěl jsem to nějak vymaxovat do jedničky, ale nakonec jsem si řekl, že fuck it a jel jsem váhu, jak jste viděli. On tady ten multipress má docela jako velký odpor, ono se to nezdá, ale teoreticky bych si to mohl odjet i jenom s tou prázdnou osou. A třeba na 20 opáček úplně by to stačilo. Já jsem to jel, nevím, kolik jsem tam měl, třeba 2 dvacky, 2 desítky, něco takového, a na, nevím, 7 opáček jsem si to dal. Ale jako několik sérií, nevím, jestli mám všechny natočený, ale třeba 6 sérií s tím, že jsem jako nechtěl jít nějakou jako top, jakože prostě vole top váhu na 4 série. Já to takhle ani nejezdím pomalu. A pak, jak jste mohli vidět, stahování kladky, pak jenom 2 série přítahů v leže s jednoručkama a pak bicáček. Pak ty vole, docela jsem se divil, jakou mám pumpu, ty žíly lezou, ty píčo. Ale jo, je to fajn, se týče síly a co se týče nějaký formy, tak je to docela dobrý. Ale upřímně se dost těším, až budu mít po těch závodech, protože už jako cítím, že sám na sebe jsem si vytvořil takovej tlak, že prostě jako jsem zaměřený hlavně na to cvičení, což není úplně dobře, ale prostě jsem zaměřený teďka na ty závody. Nevím, jestli jsem to už někde říkal, ale příští rok si chci dát pauzu od závodu a fakt se jako cvičit pro sebe, možná už jsem to říkal, možná ne, nevím. Ale prostě příští rok na žádný závody nejspíš nepůjdu. Možná si třeba střihnu nějakou pohárovku, ale upřímně naturálně. Teď samozřejmě už nejsem zase, ale tak, no. Nebo jakoby nejsem čistý, vole, no, jsem prostě 3 týdny nebo 2 týdny teďka na tom, takže ještě jakoby jsem čistý. Si to okecávám jak debil, vole. Co jsem vám chtěl natočit a nakonec jsem nenatočil, protože jsem právě nebyl na těch trénincích, co měly být. Chtěl jsem natočit druhý a třetí týden, nebo já tomu říkám týden, ale prostě mám 3 tréninky, rest, 3 tréninky, takže jakoby beru to jako ty 3 tréninky jako týden. Ale chtěl jsem vám natočit druhý a třetí týden, což jsem si dal, jako sám jsem si prostě řekl, že půjdu dvojky, trojky. Tak dvojky jsem si dal, to si teď tady pustíme. To natahu dvojky s 255 kilama. Jedničku jsem si dal 250 a pak 255 na dvojku. Benče byly dvojky ze 140 a byly 3. Na tom tahu jenom jedna série. Na dřepu jsem měl v plánu 190 až 205 kilo, ale ty vole, ten den bylo takový vedro, že já jsem si dal jenom jednu sérii s vázacíma a byla to ta dvojka a bylo to se 185 kilama. Kdy vlastně já jsem původně si chtěl dát jako jedničku a pak jít vejš, ale dal jsem si tu jedničku a řekl jsem si, ty píčo, jako ne, no. Takže jsem si dal ještě dvojku.
ale bohužel to nemám natočený, takže mi to budete muset věřit. No a teď jsem měl ty trojky, které jsem chtěl jako točit a nešel jsem žádný trojky. Možná jsem šel ten bench. Šel jsem nějaký bench, jo vole, šel jsem trojky nabenčit v tu neděli. Po tom restu, pondělí, úterý jsem teda nešel. A to jsem dal, teď nevím ty, kolik to bylo kilo. Co tady vymýšlí za píčoviny, vole? Bylo nevím kolik kilo, ale potom jsem si dal ještě hold. Nejdřív nějakých 160, 180 a 200. Těch 200 jsem dal nějak 8 vteřin asi, 7-8 vteřin. A pak jsem zkoušel 210, tuším, a to už jsem ani nezvedl. Takže to byly trojky s benchema a teoreticky měly být dneska trojky. Chtěl jsem to z 240, ale jak jste viděli, tak 240 padlo dneska jenom na jedničku. A mě by na tu trojku ta hlava asi ani nepustila, takže to skončilo na jedničce z 240 a pak dvojku z 220. No a co vlastně teď? Kromě toho, že si vypiju monstra. Asi jenom natočím zítra dřepy. Půjdu nějaký dřepy zítra. A teďka potom jako po té nemoci, nevím, co mám jít, prostě dneska jsem si šel taky jako zatahat, prostě jako zatahat. Takže asi vám zítra natočím dřepy, dám si nějaký, nevím, lehčí, ale znám se. Monster, kdybyste chtěli spolupráci se mnou, nebudu proti. Protože podle mě vám 90% všech projedů udělám já, vole. Takže vám asi natočím dřepy. A tak se vidíme příští týden u dalšího videa. Ty vole, já jsem tak spucenej, já už ani nemůžu mluvit.